Bhagavad Gita, chapter 3, text 28. Tattvavitu mahabaho guna karma vibhagoyoho guna guneshu vartanta iti matva nasajjite. One who is in knowledge of the absolute truth, O mighty armed, does not engage himself in the senses and sense gratification, knowing well the differences between work and devotion and work for fruit of results. Překlad je to verš 28 z 3. kapitoly. O muži mocných paží, ten, kdo zná absolutní pravdu, se neoddává smyslům a smyslovému požitku, jelikož dobře zná rozdíly mezi jednáním s oddaností a jednáním s touhou po plodech. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. The knower of the absolute truth is convinced of his awkward position in material association. Význam znalec absolutní pravdy je dokonale přesvědčen, že jeho postavení ve styku s hmotou je zcela nepřirozené. He knows that he is part and parcel of the Supreme Personality of Godhead Krishna and that his position should not be in the material creation. A ví, že je nedílnou částí nejvyšší osobností božství Krishny, nikoli v částí hmotného stvoření. He knows his real identity as part and parcel of the Supreme, who is eternal bliss and knowledge, and he realizes that somehow or other he is entrapped in the material conception of life. Zná svou pravou totožnost nedílné části nejvyššího, jenž je podobou věčné blaženosti a poznání, a uvědomuje si, že se nějak ocitl v pasti hmotného pojetí života. In his pure state of existence, he is meant to dovetail his activities in devotional service to the Supreme Personality of Godhead Krishna. Ve svém čistém stavu bytí má své činnosti zapojovat do oddané služby nejvyšší osobnosti božství Krishnovi. He therefore engages himself in the activities of Krishna consciousness and becomes naturally unattached to the activities of the material senses, which are all circumstantial and temporary. Z toho důvodu se věnuje činnostem spojeným s vědomím Krishny a přirozeně se tak odpoutá od činností hmotných smyslů, které jsou podružné a chvilkové. He knows that his material condition of life is under the supreme control of the Lord. Consequently, he is not disturbed by all kinds of material reactions, which he considers to be the mercy of the Lord. Ví, že jeho hmotné životní podmínky jsou pod svrchovanou kontrolou Pána a proto ho neznepokojují žádné hmotné reakce, ty považuje za projevy Pánovy milosti. According to Srimad Bhagavatam, one who knows the absolute truth in three different features, namely Brahman, Paramatma, and the Supreme Personality of Godhead, is called Tattvavit, for he knows also his own factual position in relationship with the Supreme. Srimad Bhagavatam učí, že ten, kdo zná absolutní pravdu ve třech různých aspektech, jimiž jsou Brahman, Paramatma a nejvyšší osobnost božství, je nazýván Tattvavit, neboť zná i své skutečné postavení ve vztahu s nejvyšším. Tattvavitu mahabaho gunakarma vibhagayo guna guneshu vartanta iti madva nashajjate. So it is said that when one sees the sun, then he sees himself and everything else as well. Je řečeno, že když člověk vidí slunce, tak vidí i sám sebe a taky všechno ostatní. If one is in the darkness, he cannot even see himself. Když je někdo ve tmě, tak nevidí ani sám sebe. He needs the light of the sun. Potřebuje světlo slunce. So Krishna is like the sun. Krishna Surya Sama, Mayahaya Andakar, Jahan Krishna Naha, Tahan Nahi, Mayara Adhikara. When Krishna is present, then nescience and darkness cannot be present. Krishna je přirovnán ke slunci a když je Krishna přítomný, tak tam nemůže být přítomná nevědomost a temnota. So, Tattvavit means to know the truth, and Krishna is the absolute truth. Takže Tattvavit znamená znát pravdu a Krishna je absolutní pravda. Mattak paratanananyat kinchit asti dhananjaya mai sarvam idam protam sutre manigana iva. There's no truth superior to Krishna. Neexistuje pravda vyšší než je Krishna. It's like the scientists are trying to find some united, some theory that explains everything.
Vědci se snaží najít nějakou teorii, která vysvětluje všechno. Like Big Bang Theory, they hope, or they would like that to explain how all the planets, how all the universe came about. Even they say that living entities came from the big explosion. Jako třeba teorie velkého třesku, oni by rádi vysvětlili, že z toho pocházejí všechny planety v celém vesmíru, všechny živé bytosti, dokonce také by chtěli odvodit, že jsou z velkého třesku. But they cannot explain where the chunk or where the big matter came from. Ale nejsou schopni vysvětlit, odkud ten zhluk hmoty pochází. They say there was a chunk and then there was an explosion. Říkají, že byl prostě nějaký zhluk hmoty a pak byl výbuch. But where did the chunk come from? Ale odkud byl ten zhluk? They have no answer for that. Proto nemají odpověď. And what caused the explosion? A co způsobilo ten výbuch? Now, if there's an explosion at, let's say, some Bhopal, some big chemical factory. So if there's a big explosion, what is the conclusion? A když dojde k velkému výbuchu třeba v nějaké chemické továrně, tak k čemu to potom vede? Is it very scientific to say, well, it just accidentally exploded? Prostě, že je to vědecky podložitelné, že to jak náhodně vybuchlo? No. Someone may say it accidentally exploded, but others who are more intelligent will investigate and find out what caused the explosion. Tak někdo může říct, že to vybuchlo náhodou, ale inteligentnější lidé budou hledat příčinu té exploze. Just like they did that with Chernobyl. They found out what caused the explosion. Jako to dělali v Černobylu, tam přišli na to. Somebody left the dial too much this way, they didn't close it and something and caused a big explosion. Něco tam nechali puštěné moc naplno a někdo něco nezavřel a kvůli tomu pak došlo k výbuchu. Same thing with the recent space attempt was exploded and the people were killed. So they're investigating to try to find out what caused the explosion. Jako nedávno došlo výbuchu při nějakém raketovém letu a lidé přitom zahynuli, tak zkoumali, co způsobilo ten výbuch. So why not find out what caused the original explosion? Tak proč nezjistit, co způsobilo ten původní výbuch? The Big Bang. Ten velký třesk. Well, it's beyond that. How can they investigate what happened supposedly, they say, 4 or 5 billion years ago? Ale jak můžou zkoumat, co se stalo před nějakými 4-5 miliardami let? How will they investigate that? Jak by tohle zkoumali? So they're stumped. Takže oni přestali. Stumped means? Stunned. Stumped. Like ceased to. Now they're blocked. Stumped, blocked. They're stopped. Jako, že jsou zaseknutí. Že se zasekli? Stuhlí, to je stejná věc. Stopped. Yeah, prostě skončili. They can't go any further. Že už nemůžou v tom pokračovat. Their method of investigation doesn't allow them to know what happened billions of years ago. Jejich výzkumné metody jim nedovolují zjistit, co se stalo před mnoha miliardami let. Because according to their theory, no one was living then. Protože podle jejich teorie tehdy nikdo nežil. There was no one alive. Nikdo nebyl naživu. Everything was just dead matter. Všechno bylo jenom mrtvá hmota. So who will you ask? Tak koho se zeptáte? And how will you go back in time to see what happened? A jak se vrátíte v čase, abyste viděli, co se stalo? Yet this is their theory and we're supposed to accept it without even questioning. Ale přesto je to jejich teorie, kterou se očekává, že přijmeme, aniž bychom měli nějaké další dotazy. But so they're looking for some kind of absolute truth, some perfect knowledge, but they can't get it. Takže oni hledají nějakou absolutní pravdu a dokonalé poznání, ale nemohou to získat. If you look at scientists, ale přesto je to jejich teorie, kterou se očekává, že přijmeme, aniž bychom měli nějaké další dotazy. But so they're looking for some kind of absolute truth, some perfect knowledge, but they can't get it.
Takže oni hledají nějakou absolutní pravdu a dokonalé poznání, ale nemohou to získat. If you look at science today, there are 4 main theories. Když se podíváte na dnešní vědu, tak existuje 5 hlavních teorií. Nebo 4. One is Big Bang theory. Jedna je teorie velkého třesku. That's supposed to explain how the universe came about. To údajně má vysvětlovat, jak vznikl vesmír. And then another theory is Darwin's theory. Další je Darwinova teorie. That's supposed to explain how all the species evolved. A to údajně vysvětluje vývin všech druhů. And another theory is chemical evolution, that life comes from matter. A další je teorie chemické evoluce, že život pochází z hmoty. That's supposed to explain how life came about. To údajně vysvětluje vznik života. And then we have the galaxies theory. Potom teorie galaxií. You know, it's based on the Big Bang, that there was a Big Bang and all the galaxies are going further away and they're millions of light years away. A to se zakládá na teorii velkého třesku, že ty galaxie se od sebe stále vzdalují a jsou od sebe miliony světelných let daleko. And interestingly enough, there's not one small piece of evidence proving any of them. A co je zajímavé, že ani pro jednu z těchto teorií neexistuje sebe menší důkaz. Zero. Úplně nulově důkazy. Yet this is what they're teaching in science. These are the main theories. A přesto jsou to hlavní teorie, které se vyučují ve vědě. And people are studying this and learning and spending huge amounts of money for this type of so-called knowledge. A lidé to studují, učí se a utrácejí spousty peněz za toto takzvané poznání. Intelligent person, how can he accept it? Jak může inteligentní člověk tohle přijmout? Now the Vedas say janmadhyasya yataha, Vedanta Sutra. Vedanta Sutra říká janmadhyasya yataha. That the source of everything is Krishna. Že zdrojem všeho je Krishna. Because he's the source of all material and spiritual things. On je zdroj všech hmotných i duchovních věcí. That one person is the source of everything. Tato jedna osoba je zdrojem všeho. He claims this in Bhagavad Gita. On to sám prohlašuje v Bhagavad Gita. Aham sarvasya prabhavo mattak sarvam pavartate. And the Bhagavatam gives complete explanation. Bhagavatam dává úplné vysvětlení. That originally there is Swayam Bhagavan Krishna. Původně existuje Swayam Bhagavan Krishna. And Krishna then expands as Balaram. Krishna se potom expanduje jako Balaram. And from Balaram, the quadruple Chaturvyuha, Sankarshan, Pradumna, Aniruddha and Vasudev. Z Balarama vychází čtveřice Chaturvyuha, Sankarshan, Pradumna, Aniruddha, Vasudev. Then a second Chaturvyuha expansion. Potom přichází druhá expanze Chaturvyuhy. Then from Sankarshan comes the Narayan expansions, the Vishnu expansions. A ze Sankarshana pocházejí expanze Narayana nebo Vishnua. The 3 Purusha avatars, Karno Dakashai Vishnu, Garbho Dakashai Vishnu, Shiro Dakashai Vishnu. Tito 3 Purusha avatárové. And from Shiro Dakashai Vishnu, all the different avatars, such as the Leela avatars and the Yuga avatars, different incarnations. A z Kshirodakashai Vishnu a různé další inkarnace jako Leela avatárové, Yuga avatárové. The Guna avatars, they're coming from Kshirodakashai Vishnu. Even the super soul in the heart of all living entities is an expansion of Kshirodakashai Vishnu. Guna avatárové a dokonce i nad duše v našich srdcích je expanze Kshirodakashai Vishnu. Super soul? Nad duše. Paramatma. Yeah. So we are very fortunate to get all this knowledge from the Vedic literatures. Takže máme velké štěstí, že máme tohle všechno poznání z védských textů.
No one else has this knowledge. Nikdo jiný tohle poznání nemá. You can look anywhere you like in the world and you won't find this knowledge. Můžete se podívat kamkoliv na světě a nikde to poznání nenajdete. They have some vague idea God created everything from nothing or within 7 days. Mají nějaké mlhavé představy, že Bůh stvořil všechno z ničeho nebo během 7 dnů. It's good that they accept that God created. They're creationists. To je dobré, že přijímají, že to stvořil Bůh, jsou kreacionisté. But it is better if we can understand how he creates. Ale lepší je, když jsme schopni chápat, jak tvoří. Because then we can counteract this nonsense so-called science. Protože potom můžeme odporovat té nesmyslné takzvané vědě. Parasya Shakti Vividhaiva Shruyate, the Supreme Personality of Godhead, has multi-energies. Nejvyšší osobnost božství má mnoho různých energií. It's not that he creates from nothing, he creates from himself. Není to tak, že by tvořil z ničeho, on tvoří sám ze sebe. And he is not nothing. A on není nic. He's everything. On je všechno. So it's just like a father, when he creates a son, the seed comes from himself. Jako když otec splodí syna, tak semeno pochází z něho. It's not that he creates a seed from nothing. Není to, že by stvořil semeno z ničeho. If a man can produce seeds and from those seeds there can be another living being or many living beings, then where does that potency come from? Když muž dokáže produkovat semena, ze kterých může být živá bytost nebo víc živých bytostí, tak odkud tahle schopnost pochází? Living entities just have some small portion of the potency of God. Živé bytosti mají jenom malou část potence Boha. And Krishna has unlimited potency. A Krishna má neomezenou potenci. Just like in his feature as Mahavishnu, he simply exhales his breathing and millions of universes come out of his pores. Ve svém aspektu Mahavishnu a jenom vydechne a z jeho kožních porů vyletí miliony vesmíru. Just as when we exhale, so many germs expand from our exhalation. Když my vydechujeme, tak z toho vyletají spousty bakterií. We produce germs and he produces universes. Takže my vytváříme bakterie a on vytváří vesmíry. He's very great. When he exhales, that one exhalation requires 355 trillion earth years. On je obrovský, protože jeho jediný výdech trvá 355 trilionů pozemských let. When we exhale, takes 3 seconds. A když my vydechneme, tak to trvá asi 3 vteřiny. Maybe if you're good in breathing pranayama, you can do maybe 3-minute exhalation. Možná když jste dobří v pranajamě, tak můžete vydechovat 3 minuty. But not 355 trillion years. Ale ne 355 bilionů let. How big he must be. On musí být obrovský. Mind, it's beyond our mind. To přesahuje schopnosti naší mysli. Even they make up the comics and they make up all these different stories, science fiction. Even they cannot imagine such a person that could exhale for 355 trillion years. Jako i autoři science fiction si také nedovedou představit takovou osobu, která by mohla vydechovat 355 bilionů let. Have you heard of any? Slyšeli jste o někom takovém? Even they can't. It's beyond their capacity. To přesahuje i jejich kapacitu. And that's just the outward exhalation. Then he inhales same amount, so double that. No a to je jenom doba výdechu a potom se stejnou dobu nadechuje, takže to zdvojnásobte. So we are part of that. We are existing during that exhalation. A my existujeme po dobu toho výdechu. And right now, Brahma has passed his 50th year. A teď právě
Brahmovi končí jeho 50. rok. Brahma lives for 100 years. On žije 100 svých let. And his 100 years takes one exhalation of Mahavishnu. A jeho 100 let je doba jednoho výdechu Mahavishnua. So, and in that time, most of the living entities here in the material world, they're just taking so many different bodies, material bodies, and dying and then being born again. A během té doby většina živých bytostí v tomto světě přijímá různá těla a umírají a znovu se rodí. So that's called samsara. Tomu se říká samsára. Cycle of birth and death. Koloběh zrození a smrti. Vicious cycle. To je nekonečný koloběh. And we're caught in that now. A v tom jsme teď chyceni. Look at these trees. They look like nice trees, but the poor tree has to stand there for hundreds of years in the same place. Podívejte na ty stromy, vypadají pěkně, ale ubohý strom tam musí stát 100 let na jednom místě. And then when he finally dies, then he has to take birth again in some other species. A když potom nakonec umře, tak se musí narodit v nějakém dalším druhu. Maybe a little nicer tree. Možná trošku hezčí strom. There's Jalaja Navalakshani Stavaram Lakshavimshiti. So there's 2 million species of plants and trees. Existuje 2 miliony různých druhů stromů a rostlin. So after this tree, another tree, another tree. Takže tenhle strom potom bude další strom a jiný strom. Then some insect. Potom nějaký brouk. And Krimayo Rudrasankyaka. 1,100,000 species of insects and reptiles. 1 100 000 druhů hmyzu a plazů. Then becomes a bird. Pak se stane ptákem. Dasha Lakshanam, Pakshinam Dasha Lakshanam. 1 million species of birds. Je 1 milion druhů ptáků. He has to work his way up one at a time, one by one. A on takhle tím musí procházet jedním po druhém. So he becomes a sparrow, and then he becomes a blackbird, then he goes a bluebird, and red bird. Takže to bude nějaká vlašťovka, kosák a síkorka. A then a green bird. A nějaký papoušek. Yellow bird. A žlutý pták. A so many lifetimes. And Nana Yoni Sadarya Fire Kadarya Bhakshanakare. In each of these species, he has to eat all kinds of abominable things. A v každém z těchto druhů musí jíst nějaké ohavné věci. The birds are eating worms and other things. Ptáci se živí červy a dalšími věcmi. Humans are eating so many horrible things. I lidé jedí tolik hrozných věcí. Fish are eating so many horrible things. A ryby jedí hrozné věci. And why does this go on? A proč tohle to probíhá? Because the living entity doesn't want to surrender to Krishna. Protože se živá bytost nechce odevzdat Krishnovi. He refuses to surrender to Krishna. Že to odmítá odevzdat se Krishnovi. There was one song by Frank Sinatra. It's a famous song. I did it my way. Pan Frank Sinatra zpíval slavnou píseň a jsem to udělal svým způsobem. Did you hear that song? Znáte tu píseň? Yeah. So he was very proud that he said, I made a few mistakes. Byl velice pyšný, říkal, já jsem udělal pár chyb. But it doesn't matter about my mistakes. Ale to nevadí, že What matters is I did it my way. Hlavně, že jsem to dělal po svém. The devotees did a play about that once in England. V Anglii udělali nějakou divadelní hru. They showed Frank Sinatra singing that song on stage. Ukázali, jak Frank Sinatra zpívá tuhle píseň na pódiu. And just at the end, when he was singing, I did it my way. And just then the Yamadutas came and dragged him off. A akorát, když dospívával, udělal jsem to po svém, tak přišli Yamadutové a otáhli ho pryč. He did it his way and the Yamadutas did it their way. On to udělal po svém a Yamadutové to udělali po svém. So, we don't want to surrender to Krishna. We want to do it our way. But then we have to do it Yamaraja's way.
Takže my se nechceme odevzdat Krishnovi, chceme to dělat po svém, ale potom to musím dělat tak, jak chce Yamaraja. So intelligent person, he says, no, I think better I do it Krishna's way. Takže inteligentní člověk řekne, no možná lepší, když budu dělat, co chce Krishna. Krishna's way is better. Krishnovy nápady jsou lepší. Then I don't have to go to the hellish planets. Pak nebudu muset jít na pekelné planety. I don't have to eat all these abominable things. Nebudu muset jíst všechny ty ohavnosti. I don't have to take birth and then grow old and then die. Nebudu se muset rodit a potom stárnout a umírat. No anxieties. Vaikuntha means free from anxiety. Vaikuntha znamená žádná úzkost. Krishna lives in a place where there's no anxiety. Krishna žije na místě, kde neexistuje úzkost. He's the supreme controller. Je svrchovaný vládce. Do you think that if he's the supreme controller, he would live in a place where there's anxiety? Myslíte si, že když je nejvyšší vládce, že bude žít někde, kde je nějaká úzkost? Would you? If you had complete control, would you live in a place that was full of anxiety? Kdybyste mohli vy všemu vládnout, tak žili byste někde, kde je spousta úzkosti? No. You would arrange that there's no anxiety there. Ne, zařídili byste si to tak, aby tam žádná úzkost nebyla. In fact, not only is there no anxiety, but there's Satchit Ananda. It's full of eternity, knowledge and bliss. Nejenom, že tam není úzkost, ale je tam Satchit Ananda, věčnost, poznání a blaženost. Any thoughtful person would prefer to live there. Takže každý, kdo trochu přemýšlí, tak by radši žil tam. Unfortunately, most of the people in the world, they're not very thoughtful. Ale bohužel většina lidí na světě nejsou moc přemýšliví. They're not thinking about eternity. A nepřemýšlí o věčnosti. They're proud that we're making plans for the future. Jsou pyšní, že my děláme plány do budoucnost. We have our insurance policy. A máme svoje pojišťovací politiku. And we have so many things for the future. A máme tolik věcí připravených pro budoucnost. We have our pension from work. Máme důchody. And we're doing research for medical improvements. A děláme výzkum, aby jsme dosáhli lékařského zdokonalení. And we even have a special arrangement with the cemetery that our whole family gets they're all buried on the same hill. Taky máme zařízeno na hřbitovech, že celou rodinu pohřbíme do stejného Father, kopečku. mother, sister, brother, cousins, the whole family is all buried. We've really thought we've figured out the future, we're making plans for the future. Otec, matka, bratr, sestra, strýček, všichni tam se vejdou do jednoho náhrobku a se plánujeme budoucnost. But they're not thinking for eternity. Ale oni nemyslí na věčnost. What will you be doing for eternity? Co budete dělat po věčnost? The devotees are thoughtful. They're thinking, yes, I want to make plans for eternity. Oni jsou přemýšliví a říkají si, no já chci dělat plány na věčnost. I'm going to live in a place where I can live forever. It never closes down. A chci žít na místě, kde budu moct žít věčně, kde nikdy se nezavírá. Material world gets annihilated. Hmotný svět je zničen. Dissolution. Prostě nastává zničení. Everything gets burned up and then there's a big flood. Everything gets flooded. Všechno je spáleno, potom všechno zaplaveno velkou povodní. Then everything goes back into the body of Mahavishnu, unmanifest stage. Pak se všechno vrátí do těla Mahavishnu a do neprojeveného stavu. Pradhan. So why not stay somewhere where you can always be conscious and always be happily engaged? Co kdybychom radši byli někde, kde můžeme pořád být přivědomí a pořád být šťastně zaměstnaní nějakýma činnostmi. And there are at least 3 times as many living entities as here in the material world. Taky tam je 3krát tolik živých bytostí, než tady v hmotném světě. It's called Tripad Vibhuti, and this material manifestation is called Ekapad Vibhuti, 1/4. Tam to je Tripad Vibhuti a hmotný svět je Ekapad Vibhuti, 1/4. Naturally, when one has knowledge of the absolute truth, he wants to engage in work and devotion to Krishna. Přirozeně, když má někdo poznání absolutní pravdy, tak chce jednat s oddaností Krishnovi. He knows that is what his duty is. On ví, že tohle to je jeho povinnost. And he knows that will please Krishna. A ví, že tohle potěší Krishnu. He wants to please Krishna.
On chce těšit Krišnu. Out of love. Z lásky. Well, Krishna is so kind to us, he gives us everything. Krišna je k nám tak laskavý, dává nám všechno. We should give something back. Tak bychom mu měli dát něco zpátky. Some reciprocation. Nějak to oplatit. This idea that everything is happening by chance, there's no God in control, then they don't feel responsible to do any service for the Supreme. Díky téhle myšlence, že všechno prostě vzniklo náhodou, že žádný Bůh tomu nevládne, tak potom nemají vůbec žádný důvod nějak sloužit nejvyššímu. They're so egotistical, they think everything is just put here accidentally for them to enjoy. Jsou takový egoisté, že si myslí, všechno jenom vzniklo náhodou pro jejich požitek. It doesn't make any sense. A to nedává smysl. They suddenly think that they're the center of everything. Najednou si myslí, že jsou středem všeho. So, we have to learn this knowledge very nicely by reading the books and performing devotional service. Takže se musíme dobře naučit tohle poznání čtením knížek a děláním oddané služby. And then teach others. A potom učit druhé. Patana patana. Patana means studying the scriptures, and then patana means teaching others. Patana znamená studium písem a pátana znamená učit druhé. Any questions? Máte nějaké otázky? Když ten Mahavišnu pak nadechuje těch dalších 350 trilionů let, potom jako živý bytosti zůstanou v tom mikrovním stavu. 350 trilionů let se s námi nic neděje. Že potom, když Mahavišnu se nadechne a těch 350, já myslím trilion je americká angličtina, že to je bilion do češtiny. Takže po tu dobu, že živé bytosti jsou v neprojeveném stavu a nic nedělají. He's asking about the period when Mahavishnu inhales. So do the living entities remain in a unmanifest condition and they don't do anything? Yeah, that's right. Tak to je, no. Jak mohou nic nedělat, když činnost je pro ně přirozeným stavem? How can they do nothing when to be active is natural for them? They simply exist. They're in a suspended animated state. Oni prostě jenom existují v takovém pozastaveném, zmrazeném stavu. Deep sleep. Jako hluboký spánek. But they're just like when someone goes to sleep, he forgets everything. Jako když jde člověk spát, tak všechno But zapomene. his desires are still there. So when he wakes up, he remembers what he desired before he went to sleep. Ale jeho touhy zůstávají, takže když se probudí, tak si vzpomene, co si přál, když šel spát. So when living entities wake up again, their desires are still there and they get their bodies and they continue where they left off. Takže když se potom živé bytosti probudí, tak dostanou těla a pokračují tam, kde skončili. Intelligent person though doesn't want to go through that again. A inteligentní člověk tímhle nechce znova procházet. Why not make a solution to this problem? Proč nevyřešit tenhle problém? Or raise your hand if you have a question. Rozumíš? Že je to vlastně nirvana, ten stav. Yeah, it's nirvana, but it's temporary nirvana. Ale je to dočasná nirvana. And then after the nirvana, then you're back on the street again. A po této nirváně jste zase zpátky v tom proudu. They merge, but then they have to come back out of the merging. Oni splynou, ale potom z toho splynutí zase musí vystoupit. So it's like spiritual suicide. Takže to je jako duchovní sebevražda. Someone commits suicide, he thinks, oh, now it's all over, no more suffering. Když někdo páchá sebevraždu, tak si říká, už to mám za sebou, už nebudu trpět. But then he has to take another body as a ghost. Musí přijmout tělo ducha potom. It's not over. Takže to nemá za sebou. The soul cannot be destroyed. Duši není možné zničit. Even if we want to destroy the soul, we cannot. Že když chceme zničit duši, tak nemůžeme. Any other questions? Jaké jiné otázky?
Jak může oddaným pomoct poznání o stvoření a Mahavišnu i Purusha avatárech? How the knowledge about the Mahavishnu and Purusha avatars can help us as devotees? Because then you won't believe the scientists. Že potom nebudeš věřit vědcům. And then you won't be an atheist. A nebude z tebe ateista. You'll understand that there is God and everything is under his control. It's all organized by design. Budeš chápat, že existuje Bůh a že to je všechno organizované podle určitého plánu. And you'll appreciate how wonderful Krishna is. That just a portion of a portion of Krishna's expansion is creating all these universes. A budeš oceňovat, jak je Krishna úžasný, že jenom části jeho expanze vytváří všechny tyhle vesmíry. How great that little cowherd boy is. Jak je úžasný ten malý pasáček krav. You cannot go immediately to the Rasa Lila. Nemůžete přistoupit okamžitě k Rasa Lile. First you have to understand the Shrishtikarta, the Lord's creative functions. Nejdřív musíte rozumět Pánovi činnostem stvoření, Srishtikarta. Just like, I don't know if I mentioned, but the Bhagavad Gita, now someone has written a new Bhagavad Gita saying that the whole conversation is about Krishna and the gopis in Vrindavan. Jako teď někdo napsal That's his interpretation. novou Bhagavad Gitu, ve které dává svou interpretaci, že to celé je jenom pojednání o Krišnovi a gopích ve Vrindavanu. So this is speculation. Takže to je spekulace. We already have Bhagavad Gita as it is. We understand what Bhagavad Gita is about. My už máme Bhagavad Gitu takovou, jaká je a chápeme, o čem je Bhagavad Gita. It's not necessary to speculate. Better to go systematically in our understanding. Není nutné spekulovat, lepší systematicky rozvíjet naše pochopení. We shouldn't be impatient that we want to get to the Rasa Lila immediately. Neměli bychom být netrpěliví, že chceme okamžitě se dostat do Rasa Lily. First, we need to understand the different energies of the Lord, how he expands different incarnations about the soul. Nejdřív musíme chápat různé energie Pána, různé expanze a duši. Then, when we become purified by this knowledge purifies. By this purified knowledge, the purified heart, with proper understanding, then we can understand Krishna's pastimes in Vrindavan. A tohle poznání očišťuje, takže když potom máme srdce očištěné tímhle poznáním, tak pak můžeme chápat Krishnovy zábavy ve Vrindavanu. Any other questions? Ještě nějaké otázky? Okay. Yes. Že když prochází těmi 8 miliony 400 tisíci druhů, jestli musí projít skrze všechny, nebo jenom přeskakuje podle svých tužeb a činností. When the soul passes through all these 8,400,000 species, does he have to go through all of them, or according to his desire and activities he goes through some of them? Wherever he starts, the lowest point, from there he goes one by one up. Že z toho bodu, kde začíná, nejnižšího bodu, kde začíná, tak odtamtud musí jít jeden po druhém. And even when the soul goes down, when he let's say he goes down to the point of tree. Řekněme, že se stoupí až dolů na úroveň stromu. So from tree he goes up one by one. A potom ze stromu jde jeden stupeň po druhém nahoru. Long time. Unless he gets some special mercy if someone gives him prasadam. Jedině výjimka je, když dostane nějakou speciální milost, že od někoho dostane prasadam. That's why it's recommended to give prasadam even to animals. Proto se doporučuje i zvířatům dávat prasadam. Because then they can become humans in their next birth. Pak se už v příštím životě mohou stát lidmi. They jump up quick. Udělají rychlý They skok. pass all those other species. Že všechny ty jiné druhy přeskočí. There's even one example that one dog that Shivananda Sena took and they gave prasadam, he went directly back to Godhead from dog body. Je dokonce i takový příklad,
psa, kterého vzal Shivananda Sena sebou na pouť a dávali mu prasádam a on potom šel rovnou z psího těla do duchovního světa. So you can give prasadam to humans and subhumans also. Takže můžete dávat prasádam lidem a dokonce i bytostem nižším, než jsou lidé. How could he go jak je možné, že šel do duchovního světa, když neměl tu touhu? How could he go to the spiritual world when he didn't have the desire? Why didn't he have the desire? This particular dog, he was leading kirtans before he left. Jak to, že neměl touhu? Tenhle ten pes ved kirtany předtím, než he got the desire by association with the devotees. Ze společnosti oddaných tu touhu získal. Just like we didn't have the desire, but now by associating with devotees, we have a desire to go back to the spiritual world. Stejně jako my jsme neměli takovou touhu, ale díky společnosti oddaných teď máme touhu jít zpátky do duchovního světa. Desire changes by association. Touha se mění společností. He got the association of Shivananda Sena. On měl společnost Shivananda Seny and Lord Chaitanya. A pána Chaitanya. And we're getting the association of Lord Chaitanya's devotees. A my máme společnost oddaných pána Chaitanya. And now our desires changed. Takže naše touhy se teď mění. Now we want to go back to Godhead. A my chceme jít taky zpátky k Bohu. Jak to vypadá, když pes vede kirtan? How does it look like when a dog is leading kirtan? Any other questions? Má někdo jiný ještě otázky? Yes? 1/4 je materiální svět a 3/4 duchovní svět. Z hlediska věčnosti, jestli se ten poměr mění, anebo zůstává, nebo kam to směřuje poměr. 1/4 hmotný svět, 3/4 duchovní, mění se ten poměr z hlediska věčnosti a kam to směřuje. Is this ratio of the 3/4 of the spiritual world and 1/4 of the material world, is it constant or does it change in the eternal time? A general idea. It's a general idea. To je jako taková všeobecná představa. Just to give us some idea. Jenom abychom si udělali nějakou představu. There's more souls there, so we're the minority here. Že tam je víc duší, my jsme tady v menšině. Sometimes people say that you Hare Krishnas, you're such a small group. Někdy lidi říkají, no ale vy Hare Krishna jste taková malá skupina. But we're connected with a very big group in the spiritual world. A my jsme spojeni s dost velkou skupinou v duchovním světě. Že jestli má souvislost ekapát vibhuti, tripát vibhuti s ekadandy a tridandy sanyasim. You spoke about this ekapat, tripat vibhuti. Does it have any connection with ekadandi and tridandi sannyasi? No. Nemá. All right. Thank you very much. Bhagavad Gita as it is, ki jai. Danavir Maharaj ki jai.